se ti odkotvím, tak je tam první. Tak pojď, motej. Musíš ho... Špičku k vodě vždycky domotej. A zdvihni ho prutem, kousek. Aha, metrovka. Ale je tam kope, vždycky je kope, takže je tam metrovka. Na vláčku super, první sumec. První sumec v životě. No, na 10 kilovku. V-bitecast. Bacha, a ti nevletí do motoru, musíš se vytočit. Když ta ryba ti jede tam, no tak už... Já tě budu taky líp svítit. Už je tady na hladině. Jo, jsem se bude koukal GoPro. Zvedni ho tím prtem. Na hladině. To už bude. No. Tak aspoň něco. Jo, to je super, v konci jsi to zkusila na vláčku, pecka. Cíleně. Yeah. Pojď, vedím do nohy, ne? A bacha na zem odsítáš. Co, jak je pocit? Nic nevidíš. Tak jo, tak já ho jdu vyháknout. Chceš to točit ještě? Počkej, abych se ještě na mobil mi to natoč. Zvládnem to? Tak ještě Insta Stories.